Soniku, konečně jsi našel svou rodinu. Držte se mě! Vím, že to nebylo vždy snadné, ale zůstal si tím sám sebou, tady. Jo, v plicích. A v srdci. Došlo k vážnému narušení bezpečnosti. Potřebujeme okamžitě Sonicův tým. Projekt Shadow překonává vše, co zatím známe. Jeho příběh začal jako tvůj, Sonicu. Ale kde jsi ty našel rodinu a přátelé? Shadow našel jen bolest a ztrátu. Tak jo, vetřelec na útěku. Jak ho najdeme? Co začít tou ohnivou koulí? Skvělý nápad. Začneme ohnivou koulí. Budí větší respekt než ten ježek z minulé bitky. Kámo, stojím přímo tady. Jak vybarvená parta. Nechceme se s tebou být. Popravdě, Soniku, já bych se popral. Na to si ne! Teď já. Nemůžeme si prostě promluvit! Od Paramount Pictures. Je moc silný. Soniku! Nechce si mi věřit, že to říká. Ale potřebujeme, vy víte komu. To je špatný nápad. Co pak mi to někdy vadilo? Doktore? Máme návštěvu. To je smutné, robotníku. I na vás. Potřebujeme vaši pomoc. Pod jednou podmínkou. Jdeme. Na to! Když nemůžu vládnout světu, můžu ho aspoň zachránit. Je to malý. Pane, nemám vhodný materiál. Já jo. Sprze. Až skončíme, nic tady nezůstane. Žádné cheat kody. Co jsi to udělal? Co jsem musel. Ježek Sonic 3. Vítej doma, chlapče. To není možné. Vážně? To snad ne. Začne. Já jsem to si. Pap, pap. Z masa a kostí. V prosinci.